Dobrý den, paní Melková. Dobrý den, už jste to slyšela? Co pak, Eliško, co pak? Vytázku ukradl někdo hned sádla za oknem se škvarkama. Nepovídej. A sekvencovou přinesla vrána holčičku. Jsou otrávení, čekali kluka. Tak u sekvenců budou mít křtiny. Už v sobotu. Musím se zeptat, jaké jí dají jméno. A kde vy jste byla? Přihlásit toho pána, co se nastěhoval k Divišovi. A jak pak se jmenuje? Bohumil Vosáhlo. Děkuji. Bohuš Vosáhlo. Dobrý den, pane sekvenci. A co pak je novýho, Eliško? Ten podnájem pana Divišej se jmenuje Bohuš Vosáhlo. Paní Správcová ho byla přihlásit. A jak je starý, to nevíš? Prosím, ne. Na to se musím ještě šikovně zeptat. Jo, abych nezapomněla, a jak pak se jí bude jmenovat vaše holčička? Aninka. Aha, Aninka, po babičce z Kralu, že? Já si to hned myslela. A co pak to děláte? Pane sekvenc, přišel jste o moc. O co, Eliško? Melková se pohádala s jednou paní, ale ta jí to dala. To jste měl slyšet. Už jde. Ta je ale šik, vidíte? Už má taky delší sukně, to je teď moderní. Ty nový šaty. Oh, prosím tě, neviděla jsi tady našeho Pepička? Viděla, šel s tou dámou. S jakou dámou? Tou, co si tuhle vynadala na dvoře s paní Melkovou. Se Sidoní. Tak, děkuji. Pane Diviš, Palounek má dneska jitrnice. Kdybyste chtěl, musíte si pospíšit, má plný krám lidí. Tak to vidíš, děkuji, děkuji. Dobře. Bohuši, máš rozum? Hostůně a ty mu tam navodíš takovej kluků. Pane Diviš, kdyby snad měl Pepíček horečku, tak prý je dobrý natírat dlaně a šlapky bezínkovým octem. Helej ty rozum, brado, nestraž horečkou a dí, tady se nic nedovíš. Ano. Dobrý den. Já jsem Jetmar z obuvnícké nákupní a mám zájem o vaše lepídlo. Pane Vosáhlo, to budete v garáži bourat ty starý kamna. Hele, ty domácí rozhlase, koukej se švenku. Běž. Tak. Dobrý den, paní milost, paní. Dobrý den, holčičko. Pepíčka vy už je lepší, pojďte se na něj podívat. Děkuju ti. Kde pak? Dětí se člověk neuhlídá. Co? Já vím, já už jdu. Snad bude dobře, když vás sem pošlu, Bohouška je vedle. Počkejte, pane Diviši, to má čas. No. Řekněte mi upřímně, co vlastně Bohoušek proti mně má? To je paní těžký. Snad taky proto, že musel žít pohromadě s Hannibalem a s tou opicí. Ale hlavně, že mu tam vlastně nic nepatřilo. Ale počkej, co to bylo tenkrát za ženskou? Ale co ti mám vyprávět, Cidinko, když všechno víš? Žádné pohádky, Bohuš. Ty mi to nebudeš věřit, ale... To máš z té tvojí zvědavosti. A tohle zkusíme odmočit. Pánbu potrestal, viď? Ať, ale všechno už mě je jasný. Ona řekla, že toho baráku mu dá upsat polovičku, ale on řekl, že ta opice prej mu do bytu nesmí. Opice? Jaká opice? To bude asi nějaká její příbuzná. Uh-huh. No, uvidíme, jak to bude mezi nima klapat.